Ahoj, tady Tomáš Redlich a tohle je můj one-timer. Pivo. Káva. Sladké. Kopečková. Italská. Pes. Tenis. Teď nevím vůbec. Tady ve barech. Asi je Jager. Řekl bych čínsky. Za co nejvíc utrácíš? Asi za jídlo. Jirku Černocha. Instagram. Volkswagen Tura. Tělocvik. PlayStation. Bejdrátová. Chorvatsko. Řekl bych Láďa Zikmund. No. Tak. Slavnou osobností, jo? Asi třeba s Federerem. Gól. Film. Vyhrát titul. Vesnice.